Ale to je toto, vole. Já to nepoznám to auto. To Honda? No to hodně vyhodně, ten předek, vole, to vypadá jako úplně z Feratu. Hej. Ale jako, rozumíš, to jsou chlapi z práce. No tak právě. Ježiš, nasměješ se, říkám ti, nasměješ se. Já myslím, že dojezdí a půjdeme dolů, ne? Ale tak, teď jako možná teda, no. Zítra už jsem v práci zase, no. Pěti zimečka? Košeně zima. Co to je, ty vole, co to jede? Na vás, jo! Teď a už jede, vole. A další! Tož Trabantem se to pustit. Tam možná musím jako, že ten bakelit je ultra lehký. A tak jsou takový nějaký motory asi a Trabantem. Jo takhle, aha. Že to je odstříděný. A dotáhnout sem formulu, vole, tak to už je velký kumš. Kurňa. Já budu mít 23. Jo, my jezdíme na to týme, co budeme na tebe? Já jsem zbrzlá. Tanka je holka z vesnice, ale vydrží všechno, že? Není vesnice kuně. Jo, ale ti borci to mnou rozpálí, člověče. Však oni se hnají přes hotu. Ještě se rozjel? No? Oni se hnají přes hotu, to šrobálo, ty vole. Ček Ducatka tu je, ne? Tam pár taky? Ještě jedna. Jo? Nevím, kurva. Jo, bylo. Jeden byl. Byly 2 motorky. Já když to vidím, tak mám chuť se v tom projet. Ale nemám ani papíry, ani to. Oni ani moc nestojí, ale oni ani moc co ocení docela. Teď než kolem 50. 50 pro mě je zase vidět, já to přečívám do baráku. Aha. I co nejlepší si uděláš sám, že ty řeknu rapid, favorita, ne? Upravíš si ho, že já už to slyším sám, že doma. Takže to auto je za 2000 už dneska. Dobře, to je jako, ale ty si to rozpalo první doba, jak běžel, no. To jdu asi to nekolo. Takže domácí a... Máme havarii upadlo kolo, tam naložím upadlo kolo. Ty vole, pořád to už se směje, vole. Či už všecko? Nevím. Asi ne? No, to už bude asi. Už jdu zpátky. Tak jdem dolů.